Happy birthday, dear tatínka, je super. Já jsem samozřejmě, jak začala Happy Birthday, tak jsem čekal, co tam jakoby dá. Taky jsi čekala. Jasně, to vždycky čekáš. Čekáš, co jakoby tam dá a Dear tatínka. A jak tě to napadlo, že jsi to zpívala anglicky? Protože já jí znám, že to na to zpívá jako česky. Hodně štěstí. Jako, že si nespívala hodně štěstí. Ty chtěla si to zpívat česky a ona ne. A já, aha. A kdyby si to zpívala česky? By si zpívala co? A ona, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí. A já byl napnutý a ona, hodně štěstí, milý Leoši. Hodně štěstí, zdraví. Prostě v češtině jsem byl milý Leoši, tyjo. Já úplně... Buď rád za angličtinu. Já jsem byl rád za Dear tatínku.